Tak se vám přiznám, že jsem debil, ale opravdu jsem mi nikdy neměl. Něco takového jsi tam měl? Ne, neměl jsem nic. Měl jsi tam něco takového? No, to jsem tam měl. Ukáž, co to je za kapelu, vole. No neznáš, že tak ho nesuď, vole. Jestli to je Goldfinger, vole, tak to To není Goldfinger. Ale to je si ho přečíst. No, tak se to přečti. Počkej, to je... No to je jak jsi to četl před kilo. Goldfinger. Šulina, víš, co to je za kapelu, vole, vůbec? To je znám. No, to je punk rocková kapela, ty Šuldo, vole. To je ten moderní punk rock, vole. Čo, ty neznáš vůbec muziku. Klasický punk rock, ty čuráku, On poslouchá, vole, takový to. Prasátko, nemá hlad, chce jenom podrbat. No, ty se se mnou muzice vůbec nebav, vole. Pičo. Já mám tady mám našláplý, vole, všechny kapely. Pičo, ty neznáš vůbec punk rockový kapely, ty Šulíny. Ty Šulíne, vole, ty nejsi žádný skin ani punkáč, pičo. Já jsem, vole, punkoval, vole, lámal jsem, vole, vysací zámky, ty vole. Pičo, tady jsem měl vysací zámek, pičo. Tak velké, vole, když to vrčelo. My jsme poslouchali vysací zámek, vole, ty nevíš, co to ani je, vole. No tak když řekneš kapela vysací zámek, tak si myslíš, pičo, že to je vysací zámek, vole, na dveře, pičo. Jsi kokol, hlavně, že, vole, co jsem poslouchal na tramvaji zde Nové Petrojce. Vysací zámek, jsem tam měl. No, a víš, co to je punk rock, vole? Punk rock zanikl, když ses narodil, ty, vole. To, co už bylo, když ses narodil, ty, už stalo na hovno. To jsou ty a ještě jsou některé dobré kapely. Ale ty posloucháš Leoši, Miloši, co to je za muziku, to je úplná sračka, ty vole, to je úplná sračka, ty vole. Je to piči. S tím víš, že každé, vole, rocker nakopal do prdele. No, to asi ne. No to si píše, jo, vole. Každý rocker tě nakope do řítí, vole, kdyby slyšel v tramvaji, že ti tam zpívá.